Tady si zapínáme tohleto, je to teda video od Doda. Píšu firmám, ať mi pošlo něco zdarma a jdem na to. Že jestli to je vhodný nebo tak, ale říkal jsem si, že by to mohlo být dobrý. Takhle se budu cítit, úplně přesně takhle se budu cítit, kámo, to budu dělat, ok? Chci natočit video, kde budu psát různým firmám na Instagramu, jestli mi dají něco zadarmo. Co? No nic, víte co, tak na Instagramu mám 200 000 followerů, mám ověřen. Nazdar Péťo, strašně děkuju za follow a 6-7 WhatsApp lidi, nazdar, vítám tě tady. Momentálně koukáme na Doda, jak píše firmám, ať mu pošlu něco zdarma. Doufám, že tě to tady bude bavit a kdyby se cokoliv stalo na streamu, omlouvám se, před chvilkou mi přišel donate, ani jsem ho neviděl prostě. Takže tak. No tak jako, víš co, jakoby takový zajímavý, budeme jim psát, joši, nedělám to jenom kvůli tomu, že bych chtěl něco zadarmo, jo. Ale je to plus oši. Bude to sranda, možná budu mít něco zadarmo a třeba se s tím s kámošem, víš co. Co chat? Natočíme to. Jo, helnách, hele jo kámo. Hovadina, kámo v klidu, jo. A víc lidí píše jo. Jo, jdem si pro to, joši. Nechce se ti utrácet za drahý nový iPhony, zkus Jabko levně, kde seženeš použitý iPhony za lepší cenu a s kódem DODOEU budeš mít slevu 600 korun při nákupu nad 2000. Tak jo, dámy a pánové, jaký firmě bychom mohli napsat na začátku? Podle mě, kámo, bychom jako první mohli napsat Alze, kámo. Jsem velký žebrák, goši. Zpráva, ani nebudu sledovat, kámo. To je jakoby ale hrůza, co? Že nesleduju, kámo, napíšu jim. Dobrý den, mohl bych dostat něco zadarmo? Jsem youtuber, děkuji. Nevím moc, jak to chodí. Tak schválně, že já to napíšu, oši. Schválně se mi napíšu něco PR, kámo. Oni se musí říct, že on, kámo, z toho točí videjko, víš co? Tak dáme mu něco, víš co? Protože reálně, kámo, jestli mi něco dají, tak budu mít úplně lepší PR. Já, oši, nechci být úplně beggar, ok? Já nechci být úplně beggar. Jakoby myslím to samozřejmě trošku i ze srandy a samozřejmě i jako test, jo? Není to jakoby, že... Tak to je hodně tough sigma. Přesně tak, no. Pak jako jsem takový magor, ok? Další by mohl být Jimbeam, kámo. Jimbeam.cz. Tím jsem psal na spolupráci a napsali mi, že bohužel nejsem pro ně moc dobrý, že hledají někoho, kdo dělá video. I bodíky, dobrý, yes. A kolik jsi dostal, když dal follow? Obsah. Na to jsem ještě nestihl odepsat, protože kámo, já dělám video obsah. Oni si mysleli, že dělám jenom fotky, nebo já to nechápu, jako. Napíšu jim dobrý den, je možné dostat něco zdarma? Dělám video obsah. Tak. Hej, už no cap, já si myslím, že možná takhle domluvím nějakou spolupráci, kámo. Jsem zvědět, co napíše, ale hej, cítě se fakt jak backroši, fakt tak. Za follow asi nic, nebo 10. Musím to nastavit líp, no. Trošku ještě jako hodně špatný. Takhle se cítím, kámo, takhle se cítím doslova, ok? McDonald, MC Donald, kámo, ale já jsem je podle mě hročil ve zprávách. Ne! Teď to líknu, kámo, když jim psal 16 let do naštvaný, že se mu rozlil kadýmek, podle mě. Já už jsem tady trošku s tím napsal. OK, tady jsem mi zapomněl trošku odepsat. Můžu dostat něco zdarma, když jsem influencer. Kámo, ale Mekaš by reálně mohl něco dát, kámo. Byl bych hrozně rád. Prosím. Podle mě Mekaš by mi mohl něco dát, kámo, no cap. Jsem si že se mi odpoví. To je vlastně na tom to nejlepší. Tady tohle je jen první část, kámo, jim teprve píšu, ale pak, kámo, mi budu odpovídat a tak. Rovnou napíšeme i KFCčku, kámo. Jo, s tím já se musím už taky. Mě by zajímalo reálně, kolik jako firem mu odepíše a něco mu pošlou. Psal, víš co, klasicky. Jako jim to napíšu, tak jako by trošku hůř, ok? Podle mě odignorujou úplně. Reálně tohle, když jim napíšu, kámo, tak podle mě úplně odignorujou. Takže pojďme teď napsat Steel Series. Ale ne, kámo, já mám ze Steel Series mám spolupráci, jako. A když napíšu sem, to je jaký anglický to. Anglicky napíšu, jestli můžu dostat něco zdarma. Hello, can I get something free? Je to dobře anglicky? Nevím. A co jako? Smarty. Hej jo, Smarty, ty by mi mohli dát něco dobrýho, ne? Je mi to blbé, ale můžu něco dostat zdarma. Beggar! Lidl, správná volba, kámo. Ty by taky mohli něco dát, kámo. Reálně všechny ty firmy, co dělají nějaký velký marketing, jako takhle na sociálních sítích, tak teoreticky mi by něco fakt mohli dát, protože já si myslím, že kámo, třeba kdyby Mekač mi dal 200 korun kredit, tak podle mě se jim to vyplatí. Reálně jako by prostě to PR, co jim to zvedne, kolik lidí to video uvidí, tak se jim to fakt vyplatí, kámo. Ale to je jenom moje domněnka. Myslím si, že se jim to vyplatí, ok? Do Lidlu občas zajdu. Můžu tam někdy zajít a dostat něco zdarma. Tak to je crazy begging, jakouši. Pak Penny, kam. Penny je v pohodě, ale přijde mi to, že jakoby ze všech těch velkých supermarketů, jako je to takový, jako hodně lidí říká, že Penny není tak dobrý, kámo. Tak napíšeme Penny. Něco zdarma jenom. Nebo počkej, já vůbec nevím, co by se mi mohlo napsat. Jo, teď napíšeme 5 firmám něco, co vygeneruje ChatGPT, kámo. Čus, točím videjko, kde píšu firmám, jestli mi dají něco zadarmo. Jsem influencer a youtuber. Napišme nějakou zprávu, hodně PR zprávu, aby byla strašně velká šance, že mi ta firma něco dá zdarma. Ale nic jakoby za to neudělám, jo. Takže prostě nějaké, aby se mi přemluvil, aby mi to dali zdarma. Úplně nějakou zprávu, že psychologicky je to přinutí, aby mi to dali.
Reálně, jestli potom kámo třeba budu mít úplně dary jak prase, tak to je crazy jako. Pak potom budou točit další youtubeři. Čau, random dotaz, nechtěli byste mi něco poslat zadarmo? Mám kolem 200k lidí, co by mi to stejně hned ukradli z ruky. Tak to je hodně minus eura. Hele, kdybyste mi poslali něco zdarma, tvářil bych se, že to bylo úplně samozřejmé. Co vy na to? Kámo, proč je ChatGPT tak trapnej? Ahoj, nechci dělat promo na nic, ale kdybyste mi poslali něco zdarma, slíbil bych, že si to nechám. Zdravíčko, jsem tvůrce s asi 200k followery a mám misi zjistit, kdo má největší srdce a nejlepší věci zdarma. Ty krás, ok, tak tohle je dobrý, tohle je dobrý. Tak tohle hoši pošleme nějakým těm. Fučopu hoši napíšeme to podle ChatGPT. Datartu to pošleme taky, kámo. Uvidíme, že jestli ChatGPT bude mít větší úspěšnost, tak já, kámo. No jdu se kouknu na fotbal, tak čus. Hele, díky Skaldo, že jsi dneska přišel, dal follow a donate. A měj se hezky a čus. Budu rád, když se tady ještě někdy zastavíš. Teď by mi nenapsal nikdo, kámo, ale já bych to chápal. Jo. Oni mu odepsali hnedka. Dobrý den, na Messengeru nás zastihnete v pracovních dnech. Jo, aha, to je automat asi, co? Tak to nic. Pozor, oni mi odepsali instantně, a to je nějaká jakoby automatická zpráva. Dobře. IKEA? Ok, tak tím napíšu IKEA Česko. Hej, tím napíšu, budu si vybavovat svůj novej byt. Mohl bych dostat něco zdarma? Budu z toho dělat i video. Jo, hele, budu takovýhle jako špíňáček, protože jakoby budu dělat z toho video, kámo, budu pak dělat byt tour, takže vlastně, když mi něco tady zadarmo, tak pak řeknu, jo, tady tohle jsem z IKEA, kámo, víš co, a tak. 11 Team Sport, což je, vy mi posíláte ale jakoby docela dobrý, protože mi posíláte takový, který mají hodně influencer marketing a u nich to je jakoby fakt možný. A anglicky asi ne, a nemají český, ten Team Sport CZ. Snad jsem mi nepsal ještě. Nepsal. A psal jsem mi e-mail, myslím jednou. Dobrý den, můžu dostat nové kopačky, jednu mi někdo ukradl a teď mám každou jinou. Což je už je pravda, to je pravda, že mi někdo ukradl kopačka, mám teď každou jinou, kámo. Hej, ty by se mohli smilovat, kámo, mohli by se smilovat reálně, tady by to mohlo taky vít, kámo. Ty krásu, no, Decathlon tam reálně jako nakupuju hodně věcí, třeba když jdu na fotbal nebo tak. Takže že mohl taky napsat. A ty teď měli taky spolupráci s influencerama, kámo. Skoro každá firma má spolupráci s influencerama, kámo. Takže Decathlonu napíšu ChatGPT zprávu, víš co? Nevím, co bych tím vymyslel, víš co, Decathlonu. Action pro Česko existuje. Action.cz.io. Hele, Action napíšu taky ChatGPT, to si myslím, že by takhle mohlo být. Ale kámo, jako přijde mi špiňácký psát, že zdravíčko, jsem tvůrce s asi 200k sledujícíma, to mi přijde úplně takový hrozný, kámo, to já jako... Počkej, oni mu odepsali taky instantně, jakože automatická zpráva. Zdravíčko, jsem tvůrce s asi 200k jo, zákaznický servis Action. Sledujícíma. To je hustě, ty firmy to mají na straně takhle, když jim napíšete na jako jejich Instagramy nebo takhle, takže vám jako instantně pošlou tohleto. I když je to docela i jako normální teďka u nějakých videotvůrců a tak, ale jakože to mají i firmy. To mi přijde úplně takový hrozný, kámo, to, jako, to není vůbec můj styl. Kaufland? Dobrý den, miluju vaše donuty. Mohl bych dostat poukaz na nějaké zdarma? Už jestli dostanu nějaký poukazy, tak se s váma rozdělím, OK? Hej kámo, kdyby mi někdo dal, kdyby mi třeba Mekaš dal 10 poukazů, kámo, a každý dá 3 kila, tak bychom si tato udělali to soutěž. To by bylo dobrý. To by bylo dobrý, kámoši. Vybegoval bych to i pro vás, ať i vy z toho něco máte, uši. Volt? Hej, to by mohlo být. Volt by mohl něco dát. Nějaký kredity. Co? Dobrý den, můžu dostat nějaké kredity na objednávky. Objednal bych si na streamu. Kámo, hej, podle mě ale fakt ty firmy si budou říkat. Kámo, ten Dodo, ten nám teď psal, jako, že chce spolupráci a řekl, jako, že si objedná na streamu, jako co to je za magora. Kop, Club.cz na IG Kop, a jo, 1000 followerů a přidávají posty. Jeden like. Tak kámo, tak tady už použiju PR zprávu, OK? Koukal jsem, že na postech máte kolem 5 lajků. Když mi dáte něco zdarma, zaručuju, že na další budete mít 10 plus lajků. To je dobrý deal, kámoši. Za to, že mi dají něco zadarmo, cokoliv, tak se jim to zdvojnásobí, joši. Bych to sdílel na streamu, ne? Dali byste jim like, ne? Bych vám řekl, no, že dejte tam prosím like. Hej, schválně dáme F5, jestli tady dal někdo like, kámo, ze streamu. Píšu, miluju vás. Ale super řeknou, kámo, jo. Temu? To už je Temu, nevím, to je špatný, ne? A je Temu i v Česku, a jo, Temu Čekia. Hej, kámo, a tak ty mi dají určitě něco zdarma, kámo, reálně Temu. Kámo, tak jakoby Temu sklad, když máte třeba halu, když máte halu o 200 metrů čtverečních, tak všechny ty věci, co tam jsou, tak se vejdou do 200 třeba. Úplně obrovská hala, co je sklad jako nějaký, tak do 200 se vejde podle mě všechno, co tam bude. I ta hala, když bude postavená, tak je z těch věcí, co prodají na Temu, protože tam máte prostě všechno úplně levný. Nejde posílat zprávu, protože nemá povolené nové žádosti a zprávy o Čech, aha, tak Temu ani nemůžeme napsat, kámo. No nic, Kofola, to je možná šlo, kámo. Chtěl bych Kofolu zdarma, šlo by. Už dáme úplně begging to emoji, tenhle. Tak, už až to bude někdo číst, kámo, tak si bude muset říkat, je, ňuňátko, Dodo chce Kofolu.
Mě by hlavně zajímalo, jakoby, kdo to čte, jestli ty firmy fakt na to mají nějakýho člověka, který jako řeší takovýhle Instagramy a tohleto, nebo jestli to řeší po každý někdo jiný, a nebo to má jako jenom automat a prostě někdy občas hodí nějakou fotku. To k tomu pošlem. Co? Tesco? Jo, Tesco je dobrý, kámo. Tesco mi přijde, že takový jakoby největší obchodák ze všech. Kámo, se to nebudu brát, že to je úplně arrogantní, jako mě napadají úplně takový zprávy, kámo, a jsou úplně arrogantní reálně. Teď jdu psát Tesku, co mu mám napsat, ať je to krátká vtipná zpráva. Šus Tesco, co byste řekli na malý deal? Vy mi pošlete něco zadarmo a já se tvářím, že to bylo zlá. Kámo, proč je GPT? Hej, on by mohl vymyslet tak dobrý věci, ale on je magor prostě. Tesco, hele, free bagetku a já budu šťastný člověk. Tesco, kdybych měl něco zdarma, nakupoval bych u vás ještě radši. Jak to? To je takový v pohodě, ale není to jakoby nic extra. Byla? Jak se píše Byla? To není ani náhodou v pohodě. Byla nemá Instagram, ne snad. Takhle? Jo. Tak a teď až pro Bill mi něco vymyslí, hoši, ChatGPT. Byla má Instagram, jo. Hustý. A jinak ještě, kdo na to kouká na YouTube, na tuhle tu reakci, kick.com / Matěj 10, určitě tam zaběhni, protože tyhle ty reakce streamujeme na Kiku. Rozkaz sám o sobě. Čau Byla, neskusíme spolu barter, vy mi něco zdarma, já se tvářím, že to bylo osudem. Hej, to je furt zase stejný, kámo, Bylo. Ty streamuješ na YouTube nebo co? Ne, ale budu to přestříhávat na YouTube videa. Free rohlík. A házet na další kanál, co teprve budu muset vytvořit. No nic. Až jsme kámoši. Bylo, pošlete mi něco zdarma a já vám pošlu lásku v myšlenkách. Kámo, get out. Hej, reálně, kámo. Ty zprávy, co vymýšlíš, jsou fakt nuda a strašně trapný. A jsou furt dokola to stejný, kámo, jak s Teskem s Bylou. Vymysli něco lepšího. Chápu, naprosto, ty kokos, není ten skal emoji. Ale pošlete mi něco zdarma a uděláme z toho Love Story rok. Bylo, kdybyste mi poslali něco zdarma, přísám, že to nesní moje máma tentokrát. Hej, Kámo, co to píše chat za zprávy? Tohle není ani normální, snad ne. Jasně, chápu, OK. Jo, dobrý. To je fakt jako hrůza, to je jako fakt hrůza, jako reálně, to je fakt hrůza. Testu, která značka má největší srdce, zatím vede moje babička. Vaše šance to změnit. Tohle je hodně beggar, kámo, ale jako by chápu to. Hej, já to bych mohl, kámo, napsat nějakou zprávu. Že reálně teď, co chci třeba napsat, tak to bych dokázal napsat i já, ale ten ChatGPT ze mě udělal takový línýho člověka, že já už sám skoro nic nenapíšu, kámo, mě úplně bolí psát. Nepoužil bych být vámi ChatGPT, protože třeba umělá inteligence Gemini od Google je daleko víc kreativnější, rychlejší a já teď jedu na fotbal, ale na stream budu celou dobu. OK, uživej si fotbal, já to za chvilku stejně možná budu vypínat tak za 3/4 hoďky, asi tak to vidím. Napiš mi úplně krátkou zprávu, budu tom, ať je to ale vtipný a že píšu vlastně firmám, ať mi dají něco zdarma a že oni mi teď můžou něco dát zdarma a můžou být jako za dobrý. Tak nějak to struktury prostě, aby to bylo vtipný a ne tak, jak to jako říkám. Píšu firmám, jestli mi dají něco zdarma. Teď máte šanci být ti hodní. OK, to je good, actually good. Budu psát, ahoj, píšu firmám, jestli mi dají něco zdarma. Teď máte šanci být ti hodní. OK, to budu psát, kámo. Hoši, tohle by mohlo být. Tohle by reálně mohlo být, kámo. Tohle by reálně mohlo být. Laneo, tak to pošleme, víš co? Makro? Do Makroše občas chodí nakupovat, jo. Doufám, že to úplně vytřískám. Planeo skončilo, ne? No to je jedno, třeba ještě budu mít něco ve skladu. Albert a Joši. Jo, takový jsou nejlepší, ty by mohli něco dát. Tady shop? Makro skončilo, nebo co? Však Makro furt existuje. Mám se tady shopu, Hoši. Hej, schválně se napíšu z tady shopu. Samsung? Ty by mohli poslat nějaký mobílek. Co? Na streamy? No nic. Notino, to taky zní dobře, Notino. Notino teď streamuje. Hodně hydratační. Je už takovej trošku... Co to je? Kámo, Hoši, když jí to napíšu, tak mě pošle úplně dopryč. Na tom streamuje 8 lidí, na jejich streamuje 8 lidí. Hoši, podle mě to bude hrot, kam podle mě úplně řekne. Kámo, co to píšeš? Takovýhle influenceři jsou fakt postuda. Tak, mě tady píše no nic. Tak, minutě do. Kámo, to nemůžeme, oni nebudou nesnášet Notinu, hej. No, už se krásně vsáknul, mám jenom takový jako hebký pocit, ale není to nic lepivýho nebo masta. Může do něco zdarma a tam týpek píše, no nic. Už ona vůbec nečte chat? Hej, není to jenom video, který se tam streamuje. Hej, oni tam mají 100 lidí teď. Podle mě, kámo, úplně, tam přijde jí. Kámo, tam bylo 8 lidí, Dodo přijde, napíše zprávu a mají tam hnedka 100. Podle toho, když on napsal nahoře, jestli může něco zdarma a hnedka tam mělo o 90 lidí do plusu, tak kámo, hnedka jenom podle tohohle toho by mu měli něco jako dát. Šéf a řekne, Verčo, to byl úplně bomba stream, tam v jeden moment bylo 100 lidí, jako, to jako jste fakt dobře odmoderovala, jako. Přidáno máte. No nic, tak jdeme dál. Možná to je fakt jenom video, kam puštění, co tam jde na loopu reálně. Pepko.cz. Pepku mají občas něco dobrýho, víš co. HM, je HMko vůbec i v Česku? Ne, DMko by mohlo být, ne? Vlastně s DMkem jsme měli teď i spolupráci, kámo. A jsme označovali na storíčku, ne? Tak ne, jenom na postu jsem je označoval. Fizzy shop, kámo. Fizzy by mi mohl něco dát.
dát, kámo. Protože víš, co je to youtuber, ten si jakoby řekne, že no, tak když mu pošleme nějaký fizzy drinky, tak to bude dobrá reklama na naše drinky, on tam ještě ochutná, bla. Sportissimo, čus, Sportissimo. Ještě to s měkkýma? Kdybys to nepsal s měkkýma, kámo, tak jsem fakt troska. Foodora, OK, tak to by mohlo být dobrý. Hože, myslíte si, že už mi někdo napsal, nebo ne? Hože, myslíte si, že... Když si do teďka objedná tak jako častěji jídlo, tak podle mě pro tu Foodoru by to byl jako dobrý marketing. By vždycky jedna streamuje jejich jídlo a měl by zdarma a oni by měli reklamu. To by se mu reálně hodilo, podle mě. Že už mi někdo napsal? Lace má i český to. A nemyslím to nějak jako špatně teďka proti Dodovi, jo, kdyby něco. A jo, Lace.cz. A jo, s těma doběla, že má spolupráci. A už co by mi mohl dát Vodafone, kámo? Co by mi mohl dát Vodafone, maximálně tak simku na kredit, nebo nevím. Určitě vám nedají výhodný tarif zdarma, který budete mít třeba za 1700 na měsíc. Vodafone, podle mě Vodafone, kámo, by mi řekl, jo kámo, tak dáme ti, jo. Co mu stalo? Dobrý den, mám v plánu IRL streamovat, mohl bych dostat data za nějakou lepší cenu, prosím. Děkuji. Tak joši, tak tohle to napíšeme. Vodafonu, O2, T-Mobileu a tak, víš co, s zprávu. Už ani nechci vědět, co jsem psal O2, kámo. Podle mě jsem jim psal něco špatného, doufám, že už to neuviděj. T-Mobile, že budu totiž potřebovat 3 semky, víte? Na ty IRL stream O2 poslal zprávu, aha, to bude kámo nějaký robot. Tak to by mi mohl dát, kámo, oni mají reklamy. Buzz obchod s botama. Fakt, Buzz Sneakers a jo. Tady tyhle doufám, že mi pošlou boty, hoši, no nic. Tak už napíšeme tady Buzz Sneakers.cz, akorát se nějak loaduje. Asi jsem napsal moc zprávám. Podle mě dostanou blok, kámo, na Instagramu, za to, že píšu moc krát. Section, jako section, kámo, to je taky něco z oblečení, že jo, to znám. Ty kráso, 16 ty firmy mezi sebou neřeknou, že jsem úplně troska, kámo. Jo, Burger King, kámo, hej, hoši, kdyby mi Mekáč třeba řekl, že na každý stream budu mít Mekáč zdarma. Šel byl bych tlustej. Já bych žral na Mekáč, kámo. Pepsi má český Instagram. Čus, Pepsi.cz official, ale nemají ověřeno, jak to, že nemají ověřeno? Asi se jim do toho nechce investovat. Bambule, kámo, co mi dá Bambule panenku, ale jako nevadí mi to. Všechno beru, kámo, všechno beru. Ale Asus by taky šel. Relax. Jo, ty by mi mohli dát, kámo. Podle mě Relax by mi mohli dát nějaký drinčíky zdarma. Co? Čet, já se pak s váma rozdělím, kámo. Až dám třeba IRL stream, tak vezmu nějaký ty produkty a budu vám je rozdávat. Popeyes? Ty krásu. Hej, možná jsem, kámo, měl dělat to trošku rafinovanější a měl jsem úplně vymýšlet nějaký fakt dobrý zprávy, kámo. Tady jim dám zamilovaný ten. Tady jsem jim zapomněl odepsat. Nebo takhle, já jsem jim odepisoval na videu, ale prostě pak jsem to neodeslal. Nevím proč, nepamatuju si, proč to bylo, ale bylo to z nějakého důvodu. Mega knihy. OK, tak mega knihám, kámo, vím, co můžu napsat. Dobrý den, nikdy jsem nepřečetl žádnou knihu. Můžete mi pomoct? Tohle to není ta zpráva, co by podle mě zaujala úplně. To změnit. Stačí, když mi dáte nějakou za free. Díky. Super Zoo by mohla být dobrá, kámo. Bylo by něco zdarma. Má Dodo vůbec nějaký zvíře? Pro mého pejska. Děkuji. Už myslíte si, že si nezničím u nich to jméno? Křečka pošlou. Kámo, kdy mi poslali křečka? No nic. OK, Nice Boy taky dělá s influencerem a ty by taky mohli něco dát, kámo, víš co? Tak už jdeme se podívat, jestli někdo odepsal už. Jo, že podle mě nikdo ještě pro ně nepracuje reálně, oši. Ale a to za stolika firmám se nenapsal, oši. To jsou všichni firmy, kterým jsem napsal. Oši, napsal jsem hodně firmám, podívejte se. To furt píšou roboti. Takže napsal jsem hodně firmám. Je tohle docela hodně. Oši, ještě Komu, tak to je kurně hodně tohleto. mi nikdo podle mě neodepíše, protože nepracují v 9:13 jako jo. Clear.sell, co to je? OK, to jsou nějaký, já tím nemůžu napsat, oni nemají, abych jim mohl napsat. Tak já napíšu komentář, kámo. Tak dám jim like, kámo. Luníčku, to bez tak seš ty, kámo, bez tak někdo z nich je Lundíček, kámo. Když mi poslal ty kiksy, kámo. Luníčku, že seš to ty, nebo nějaký tvý kámoši. Bageterie, yes, to je ono. To je přesně to, co potřebuju, kámo. Žrádlo. Jo, tím jsem taky psal. KitKat má Instagram pro Česko. A jo, to ani nevím, kámo. Ursu, to je to Vik, kámo. Už oni prodávají Ursu vodu, tak tě můžu napsat, kámo. Já se znám s tím týpem, co to dělá, jsem s ním byl ve fitku. Protože jsme byli na schůzce spolu, že ohledně toho. Tak tomu napíšu. Starbucks, yes. OK, Starbucksu. Napíšeme i Bauhausu. Počkej, co? No nic, rádi bychom Co? Tomu napsali jako sami od sebe, nebo on jim už psal? něco dál, hejoši, hej kámo, týpek se mi poslal kiksy, kámo, tak 100% s nima spolupracuje, kámo. Cokoliv, kámo, mi nabídnou, to beru, já ani nevím, co prodávají. Custom shoes and throw places, aha, takže oni dělají asi ty custom boty a dělají na ně i ty tlustý laces. Ale oni mají moc videí, oni jedou moc. Tohle to, kdyby mu dali, to by bylo jako hodně W pro Doda. Air Forcey. Ale je to taková malá firma, jako od nich by mi to bylo blbý si vzít zadarmo, jo. Opavia.cz, čus, sušenky. Dal bych si sušenky, viď? Pošli možná tady tohle emoji a napíšu něco zadarmo, prosím, myslíte, že to bude to fungovat? Něco zadarmo, prosím.
Proto napsal pěkně špatně, jde to dát pryč. Něco zadarmo, prosím. Tak, radši takhle. Pizza Hut, yes! Kámo, abych si dal úplně Pizza Hut, bro, proč to mi to připomněl, abych si dal úplně Pizza Hut, kámo. Já mám to úplně chučet. Bože, Pizza Hut má úplně takovou expanzi. Já mi ještě pošlu hlasovku, jestli to půjde. Dobrý den, já se strašně omlouvám, že jsem vám předtím neodepsal. Já jsem dodával toho videa, zapomněl jsem vám odepsat. Strašně moc děkuju za odpověď, jako bylo to super, strašně mi ty mails chutnaly, to byla jako bomba. No a teď bych se chtěl zeptat, jako by se upřímně, strašně se mi líbí, jak jste zvýšili sortiment, prostě, že neděláte už jenom pizzy a prostě všechno, co děláte, je fakt bomba. A prostě poslední dobou, tak to fakt jakoby furt jim a to, ale přece jenom, hele, víte jaký to je, když jako každý den jim pizza a to, tak vlastně doprava jako stojí peníze, tak nebylo by tam něco zdarma, bylo by to možný. Děkuju. Hej, podle mě, když to napíše takhle jako hlasovkou a oni i slyšejí ten jeho hlas, jak to, jakože si to můžou vzít i to, jestli to myslí jako vážně, nebo že si z toho dělá srandu, tak to může být daleko víc přesvědčivý než zpráva. Moc beggar. Am I sidecheck in Slovakia? Kámo, já mám skopírovaný tohle. Podle mě ta zpráva pro ten Pizza Hut byla úplně nejvíc jakože chill a real, co by mohlo být. Že jako nebyla nijak fejkovaná, ani jako by se dalo říct jako nic. Bylo to fakt jako na první pohled bych si jako řekl normálně a přemýšlel o tím normálně. Kde je moje ChatGPT zpráva dobrá? Ta je už dobrá, ta je dobrá jakože. Subway, už mám fakt úplně chuť na všechno teď. Subway.cz. Už reálně jsme napsali, aha, tam mi dali sín už jednou. Oni mi už jednou dali sín, už tam bylo zobrazeno, myslím. Tak na tohle mi určitě nic nedají, kámo. Domino's Pizza? Kámo, Domino's Pizza, vlastně mi dali už pizzu zdarma, uši. CZ. Hej, že by už to nebylo český. Ugo, tak můžu zkusit Ugo, víte co? Ne, už já podle mě nemůžu psát, kámo. Mám s vámi spolupráci. To se cítím hrozně trapně, kámo. Ale kdybyste si chtěli koupit použitý iPhone, díky čemu vlastně ušetříte, protože nebudete kupovat nový, takže bude levnější. Tak slovový kód DODOEWOSHI a budete mít slevu 600 korun při nákupu na 2000, kromě AirPodů. Burrito Loco, jo. To ani neznám, kámo. To je jedno, kámo. Neznám to, ale třeba by najít něco za free, víš. Ondrášovka. Je to zní docela dobře. Ondrášovka mi hrozně chutnala, kámo, když jsem mi malej. Kolik má follow? 1500. Hej, kámo, mě by Oši reálně zajímalo, že tady tyhle firmy. Tak OK, tak tady tyhle posty před rokem, ale nějaký firmy Oši. Tak oni dělají třeba 4 posty týdně a mají na tom třeba 2 lajky, kámo, jako jestli mi to za to stojí, nebo jako proč to dělají, víš co? Matony, to by taky mohlo být good. Jo, komplexu taky můžu napsat. Já se znám s tím týpkem Bohemia. Co dělá Bohemia, kámo? A jo, chipsy. Čus. Nějaký bramburky, jen tak do baga. No jasně, kámo. Hodile by se to. Invia. Kámo, ty mohli dát nějaký pobyt někde zdarma. No. Co? Ale kámo, podle mě, to je moc drahý, kámo, to je moc drahý. Hele, teďko mi odepsalo pár firem. Jo, odepsalo mi pár firem, takže na to se ještě podíváme. Předtím, než se přesuneme na další den. Clearcell mi napsali. Tak top, jaký se ti líbí? Napíšu jim, kde si můžu vybrat. Ale cítím se fakt jak špíňák, kámo, cítím se fakt jak špíňák, OK? Děkujeme za zprávu. OK, ty že jsou jenom offline. Už asi úplně budeme rozkliknout tohle. OK, tady mi zatím nikdo neodepsal. Ale napsal jsem hodně firmám, možná napsal jsem hodně firmám, kámo. Že to je reálně tak 50 firm, ne, tak 30. Mám to rozkliknout. Když vidím, jak piješ na streamu Tadyho drinky a Mountain Dew, tak to bude muset napravit. Dej mi to zdarma! Když od vás dostanu vodu, tak co? Tak mi zlepšíte život a pomůžete promovat vodu místo toho, co piju teď. To je špíňácký. Je to špíňácký, kámo, omlouvám se. Hej, kámo, že koukali na stream! Že mi odepsali tak rychle. Hej, oni bez tak koukali na stream, kámo, bez tak tady je majitel Ursu, kámo. Podle příspěvku, co tam máme, hej, tak tady si jako můžu vybrat, to tady u těch boty nějaký, kámo, jo, a daj mi zadarmo. Tak jak se mi líbí, Oši. Ok, tady ty jsou taky univerzální, ale ty by byly dobrý pro Klárku, kámo. Já mám dost bot, kámo. Tyhle jsou good. Si napíšu, Oši. Pro Klárku boty, už jsem frajer, co? Jsem frajer. Ne, tak musím jí nějak reznout. Kámo, ale já píšu jak troska, tyhle jsou good. Může být, když tam hodíš nějaký promo, jak koukám na stream. Fakt to, jaký promo mám jako brát, kámo, jaký promo, co si představujete? Storíčko jedno. Oši, oni to moc jedou. Mám říct, kolik si beru za storíčko normálně, když k tomu něco přihodíte, tak klidně. Takhle, já budu upřímný, OK? Jedno storíčko na mém Instagramu, kámo, s tím, kolik tam je views, tak třeba stojí 10 až 30 tisíc. Jedno storíčko, kámo. OK, to normálně. To se vůbec ani nedivím. Má to docela ještě jako normální oproti tomu, co tam mají jiný lidi, jako 10 až 30 tisíc není za stolik. Firmy jsou schopný zaplatit, ale samozřejmě neberu jakoby všechno, jo. Jo, že takhle 2 boty, tak to by bylo dobrý. Jedny pro mě, jedny pro Klárku. To storíčko by bylo hned lepší. To bych nedal radši. Řekni sizes. Už já nemůžu napsat, jakou mám velikost boty. Ještě ty 50, jakou mám velikost boty, kámo. Koukněte se, jak je to malý. Mám na malou hnátu. Že Klárka nosí moje boty občas. 41 a 39. Jo, tak to je moje velikost. A co jako? Zavoláme Kristiánovi, co si o tom myslí. No nic, buď to mě poslali do pryč, a nebo mu fakt zavolají. Protože to je voda od Cristiana Ronalda. Domluveno. OK.
Dámy a pánové, máme momentálně druhý den, uběhlo 24 hodin, od té doby jsem těm firmám psal a hromada z nich mi odepsala, Joši, hromada firmy odepsala. Tady jsou zprávy, co mi firmy napsaly, Joši. Kámo, podívejte se, že co mi napsal Mekáč, kámo. Takhle to nefunguje, Dodo. Úplně je poslali, kámo, do pryč, co si o sobě myslej, Mekáči, jako. Ale, Joši, začneme od začátku. Ale tak Mekáč nechce mít spolupráci jako skoro s nikým, že jo, protože jediný, kdo měl spolupráci s Mekáčem, co já vím, tak byl Jirka Král a měl svůj burger, jakoby. A jinak spolupráce, co by měl nějaký jako s influencerama, tak to vůbec nevím. OK. A první tady Nice Boy. A u nich to vypadá už dobře. Ty mi napsali? W Nice Boy. Ahoj Dodo, uvidíme, co by se našlo, pošle nám adresu. Dál tady máme už Tesco. U nich to taky vypadá, kámo, solidně. A co by to mělo být? Shit, to je úspěšný! To vypadá úspěšně! Co by to mělo být, kámo? Hej, tak to by mohlo dát něco, ne? Co by jsem si měl vzít od Teska, kámo, zdarma? Hej, něco, co by se mohli i rozdat třeba, kámo, třeba bezdomovcům nebo něco takového. Tak zkusit to vykomunikovat pro vás, ok? Tohle je pro vás, vy co chodíte na streame, tak jo? Nějaký libovej voucher na nákup pro moje diváky? Co? A podle mě, hej, když mi napíšu tohle, tak mi úplně pošlou pryč, kámo. Rozdal bych voucher někomu z vás, kámo. Kdyby mi dali třeba, reálně bylo by dobrý, kdyby mi dali třeba 20 voucherů na 100 korun, kámo. To by bylo reálně dobrý. Je by to za stolik jako nestálo a podle mě by to bylo jako dobrý promo, kámo, pro ně. Tak jo, že posílám to tam. A co jako, třeba něco pošlou už. Ale jako by tohle je taky drzí, co mi napsal, tak nevadí, hoši. Máme tady Mekáč, hej, tak ten mě zklamal, kámo. Takhle to nefunguje, Dodo. Asi trošku vyhrotím zpátky. Podle zkušeností, co mám, tak docela jo, ale OK, příště zajdu radši do KFC. Je to hrot! Ne, Kámo, tak ten to tam poslal úplně z jedničky prostě. ne, kámo, ale Ten si to vůbec nebal. mě Mekáč chutná, uši, mě Mekáč chutná, kámo. Ale tak jako hele, oni mě vyhrotili, kámo. Příště zajdu do KFC teda. Ať to je takový, víš co, kdyby mi náhodou chtěli Mekáč dát třeba spolupráci nebo něco takového. OK, tak tohle jim posílám, uši. Nedej si mě na blacklist, kámo, že? Dodo, tak s tím spolupráci už nikdy ne, kámo. Doufám, že ne, uši. Jestli mi tohle video zkazí spolupráce, kámo, tak to je GG. Uvidím, co na to odpověděj, hoši. To bude reálně funny, co odpověděj. OK, máme tady relax, hoši. Ten by mohl být slibný, kámo. Nevyším. Co to znamená? Jako nevím, co tohle znamená, že to je gif. Nevadí, jdeme dál. Tady shop tady máme, oši. Chceme napsat tady shop. Čau, tak jo, vyšlo to. Jsi ten šťastlivec. Co něco dostane zadar Míško. Pošleme ti balíček, takže hoď sem prosím jméno, příjmení, adresu a telefon. Jakmile to budeme mít. Balíček frčík to no nic. W tady, kámo. Hoši, hej, zatím velká úspěšnost, kámo, hoši, reálně zatím velká úspěšnost, že jo? Hodně firmy takhle dává, OK, to hoši vyřeším pak, protože tam musím dávat adresu, telefonní čísla, to vám ukazovat nechci, jo? Další máme tady Burger King. Jaj, ahoj, asi budeme ti zlí. Já jsem mi napsal, kámo, že teď máte šanci být ti hodní. Co mám napsat? Jako Burger King spolupráce by byla v pohodě. Může úplně vyhrotit a už nikdy nebudu mít spolupráci s Burger Kingem. Mám jim dát, ale kámo, Burger King je taky jako v pohodě, jako neurazí, víš co, mně přijde, že mají dobrý maso, kámo, takový hodně reálný. Bože, nemůžu hrotit každýho, OK? Napíšu jim, Jak vypadá hodně reálný maso. Jo. Jsem zpátky, OK. Poslouchat celou dobu nebo ne? Momentálně už mu odepsal pár firem, takže jestli jsi furt v obraze, tak... Fakt jo. Zkusím to ještě. Třeba hoši. Zkusím to ještě rozmyslet, ale uvidíme. Dále tady máme Bohemia Chips. Ty to vzali jakoby hodně vážně. Dobrý den, sponzory tohoto typu současně době neděláme. Vaše Bohemia. OK, kámo, chápu to. Ale nechci sponzory, chtěl jsem jenom něco za flíčko. Co s babičkou mi napsali, kámo? Byla. Dobrý den, Dodo. Babičky bývají silná konkurence, ale my se nevzdáváme. Dáme do toho všechno. Aha. Já jsem mi napsal testu, která značka má největší srdce. Zatím vede moje babička. Vaše šance to změnit. Aha, co to je? Co jsem mi to napsal za zprávu, kámo? To jsem psal přes to GPT. Já jsem to možná špatně skopíroval, kámo. V té zprávě mělo být něco, aby mi něco dali. Tak jako hej, co si oni museli říkat, kámo, když jsem to poslal. My si museli říkat, co to mele, kámo, týpek. Počkej, ne, hej, mám mi to napsat? Asi se nechápeme. Já chtěl něco zdarma. Ty kráso, že to nemůžu napsat. Ne, nebudu, hoši, ne, fakt ne. Nemůžu si úplně takhle to kazit, kámo. Action, dobrý den, Dodo, děkujeme za váš zájem. Náš marketingový tým pečlivě sleduje příspěvky označené Action.cz a v případě zájmu kontaktuje tvůrce videí. OK. Tak jo, Zlatko, hele, v pohodě, Zlatko. Albert, tak coži, bude tam nějaký pečivo za free? Dobrý den, děkujeme za kontaktování, nám mi to a tuto šanci nevyužijeme. My v Albertu podporujeme ty, kteří to nejvíce potřebují. Můžete mrknout na váš web. Okay, hraju to na city. Ale já jim dám Uno kartičku! Já to chtěl věnovat bezdomovcům. A co si teď řekl, oši? Co si teď? Jako reálně, jestli to je... musí buď mu budou věřit, anebo mu nic nedej, no.
Zekrou v Albertu. Až tam bude tady šéf a řeknu si, no hele, tak já se podívám, co jsi tady psal. Hej, počkej, on to včera dal bezdomovců, ty jsi jako napsal tohle, jo, to si děláš srandu, ne? A už všechny firmy, kterým jsem psal, mám rád, OK, beru to spíš jako srandu. Matony, Joši, máme tady Matony. Hele, a ty se usmívají, to by mohlo být dobrý. Já už jsem měl spolupráci s Matony, Joši. S Matony už jsem měl spolupráci. Ahoj, díky za zprávu, museli jsme to trochu zpracovat, ale bohužel i tak musíme tuto neodolatelnou nabídku odmítnout. Kámo, sleduj to, že jaké emoji mi tady poslali. Vysmátej, kámo, hej, tenhle emoji, když někdo pošle, tak úplně to znamená, že seš Pepega, kámo. No nic, super, Hoši, už tady vidím. Dobrý, momentálně nic zdarma nenabízíme, ale doporučujeme sledovat akce na Instagramu a věrnostní program Super Zoo Family, kde pravidelně získáte slevy, bla. Hoši, chápu firmy, když mi nechtějí dát něco zadarmo, to je úplně celá logický. Je to prostě takový jenom, to je test prostě, která firma mi dá zadarmo něco a ne, jakože, hoši, já klidně všechny věci jako rozdám, já tomhle nechci jako nějak vydělávat, jo. Hoši, jdeme dál. Smarty, to je gif, že jsem úplně vysmáli, ne? Kámo, no nic. Ale jsem psal, je mi to blbé, ale můžu něco dostat zdarma. Aha, tam je no. Tak já jim tady pošlem smutného smálíka. Nebudu si smát. Datar, to zní jako pěkná mise, my srdce máme, o tom žádná, ale věci zdarma rozdáváme jen v soutěžích. V soutěžích, jo? Beru to, srdíčko vám dávám. IKEA? Dobrý den, děkujeme za vaši zprávu, a tento typ sponzorinku nebo spolupráce neposkytujeme. Jasně, IKEA, OK, chápu. Hejoši, ale z začátku to vypadalo hodně slibně, kámo, z začátku skoro každá firma jako něco nabídla, víš co? A teď? Skoro nic. Jim Beam. Dobrý, my vás těší náš zájem, bohužel naše kapacita pro spolupráci jsou aktuálně naplněny na maximum. Tak jo, no. Makro, vážený žadateli, děkuji vám za váš zájem o naši společnost. Že jste se rozhodli na nás obrátit s žádostí o drobné dary. Hej, to je kámo, jaká zpráva? Podle mě už se jich lidi ptají prostě normálně na věci zdarma. Ve své činnosti se snažíme být féroví a transparentní vůči všem našim zákazníkům a potenciálním partnerům. Bohužel kvůli našim interním politikám a omezením nemůžeme vyhovět každé žádosti o drobné dary nebo sponzorství. Cože? Jako to je normální, že někdo jako žádá o drobné dary random firmy? Chceme vás však ubezpečit, že váš zájem o naši společnost nás těší a budeme rádi, pokud nás v budoucnu budete mít na paměti. OK, ale do Makra jezdím nakupovat, takže v pohodě, už v pohodě. Pepko, chceme udělat vše, co je v našich silách, abychom vám pomohli. Proto vás zveme k návštěvě naší webové stránky, kde najdete kontaktní formulář pod záložkou Centrum pomoci. Jen tak vám budeme moci pomoci vyřešit váš případ. Aha, podle mě to tady, kámo, nějaká borka nebo nějaký týpek, co odepisuje za ně. Si řekl, no, tak co mám dělat, sakra, no, hodím to tady na někoho, kdo řeší to Centrum pomoci na webu. Ať to není můj problém, kámo. OK, Pepko, v pohodě, jasně, využiju. Lidl. Zase neúspěšný, Joši, sakra. Dobrý den, Dodo, je nám líto, ale produkty zdarma neudělujeme. Hezký den. Jo, to chápu. Jen jsem se zeptal. O2, děkuji za vaše zprávu. Mě by zajímalo, že jako kdyby mu to vyšlo, tak co mu prostě pošlou z Lidlu, jako rohlíky v pytlíku, nebo co? Teď ono v Lidlu prostě jako nemají nic sobě jako těstoviny třeba, nebo já nevím. Mně to přijde fakt divný třeba psát takhle jako Lidlu nebo tak. Třeba do Smarty nebo Alzu, že jo, tak to jo, nějaký, nevím, klávesnice, mobil, cokoliv, jo, ale tady jako nevím úplně. Ceny se řídí platným ceníkem služeb a současnou nabídku. Napíšete-li nám celé vaše jméno, číslo, službu a datum narození majitele. Podíváme se na současné nastavení a možnosti, kde ušetřit. OK, já mám tu internet i tarif, ale budu muset udělat takovou tu fintu, že zavoláte a řeknete, dobrý den. Já bych chtěl jít k někomu jinému. A oni, jak to? Já říkám, no nabízejí mi lepší cenu. A oni, a jakou cenu mám nabízej? No asi o 3 kg míň jak vy. A oni, aha. A za druhý den mi zavolají. No, můžeme vám nabídnout stejnou cenu. Tak takovouhle fintu budu muset udělat už. Co máme dál? T-Mobile, OK. Vodafone, T-Mobile a O2 napsali všichni v jeden čas skoro. Že to tam pracuje jeden týpek, ne? Reálně. Jo. Nám líto, ale i když budete streamat IRL, tak vám nemůžu nabídnout lepší data. Martina. Škoda. Vodafone. Hezký den, Dodo. Máte zájem o mobilní data nebo pevný internet? Petra. Mobilní data. Už to vypadá slibně možná, ne? Reálně, kámo, oni ty data, tak jako oni prostě mají nějak tu cenovou politiku, takže vám to můžou dát na měsíc stejný data za 800 i za 600 i za 500. Jo? A tak když jim napíšu tuhle zprávu, tak reálně Vodafone to nejlíp vyřešil, kámo. Protože víš co, O2 nebo teď si to úplně nepamatuju, ale třeba na T-Mobileu tak mě jako docela odpálkovali, že jo, ale Vodafone tak se jakoby zajímá, víš co, a jde prostě dělat ten business, takže jako to je v tomhle W pro Vodafone. DM kód. Milý Dodo, je nám líto a tuto šanci si tentokrát necháme ujít. Hej kámo, bez taky jeden člověk, kámo, co odepisuje za skoro všechny firmy, kámo. Mně přijde, že strašně firm napsal, že tentokrát si tuhle šanci necháme ujít. A nebo prostě nevím, chodí přes stejný trénink reálně. Ahoj Dodo, díky za zájem a perfektní zprávu, mohli bychom to pojmout formou barteru, poslal bych ti mikinu, ty bys si mohl ukázat v rámci svého obsahu, co ty na to. Takže tady tyhle si chtějí jako promo, jo, kámo. A jak bych to měl udělat? To mě zajímá. Jako mikina za storičko pro mě osobně není moc wurf, jo. To je, co jsem řešil. A hoši, Ursu, Ronaldovo voda. Zařídíme hydrataci pro tebe i tvoje sledující, no problém. Cože? Ale nevím, jak to vysle, Joši. Napíšu jim, super, to beru. Co navrhujete? Tak Joši, uvidíme. Ještě nějaký biznis tady vymyslíme. Uběhlo zase asi třeba 2 hodinky nebo hodinka a napsal mi další firmy, Joši. Tady Ursu mi odepsalo, zařídíme ti dost vody, aby si byl dostatečně hydratovaný
celý měsíc a náš starter pack jednomu sledujícímu každý stream? Cože? Ne, jim je to jednož. Počkej, kolik stojí starter pack? To mě reálně zajímá. W pro Ursu, Ronaldoši, podle mě to s nima řešil Ronaldo, kámo. Burger King by už odepsal. Jsme strašní, ale brzo budeme mít soutěž o meníčko pro 2, tak to třeba jde. Mrk. Ach jo, tak snad jo. Odepsal mi v 10, kámo, i v 10 makajo v Burger Kingu, dobře. Takhle dopadlo teda moje psaní s firmama, no a v nějakém dalším příštím videjku mi přijdou od těch firm věci a my si je spolu otevřeme a vyzkoušíme, takže pokud to chcete vidět, dejte na tenhle kanál odběr se zvonečkem, aby vám Jedničku do chatu, jestli byste chtěli pokračování toho videa, co tady Dodo zkusil teďka jako vyjednat. A jestli byste na to chtěli pokračování s tím, že bychom se koukli, co mu přišlo, co mu poslali lidi. Jelikož to bylo před 5 hodinama vydaný, tak to nestihneme v dnešním streamu, ale já dávám like.